Takže rozhod si klopkanem. A takhle to je taky slušný. Dobrý večer. Hele, ale upadlo ti jedno péro, teda vlastně Pikachu jedno, ti píčaři. Vidíte vás u pořadu na vlastní píči? Krde vás si ty zvíře vířat. Další úplně knajpů napadla neznámá nemoc. Je čas pro večerní pojezdí. Že ti volají z hlavy vyroste Pikachu. Ale jsou ti vnitře si zbřichal. Krtku, ti chybí jedna Pikachu. Poslouchejte zase zítra ve stejnou hodinu a na stejné vlně. Poslouchejte určitě, avšak velice opatrně.